Co jsi to kurva udělal? Ale máš na miníčka se. On the beat. Oh, na. Ježiš. Finish him. Tak to ne. Kvečkem. To jsem právě neviděl. LV klipy. Kámo. Jo. Tak jsi to úplně i jo. Jo. Klipit, ty vole. Ještě klipuji, prosím. No, počkej, já to mám pěka. Haru! Co jsi to zabil? Dva! Flash. Ten mid. Na ten mid byste možná mohli jít. Já jsem na tady jenom zabili. Já tě fakt zapraju na čas. Teďka. Easy.